Nedělí, ach jo. Tebe. Marinka. Jo, ach jo. Nepoprosím somákem. Jo, ach jo, vole. Teď už povolený brikulant. Co jede? Brikulant. A co ještě? Jo. Povolený. Tepalo už vole a zimní, vole. A vožál černý. Alkohol. Co? Vodík. Co sbírá do těch Jo. dušičky. Ach jo, kámo. Vajgle sbírá do hrníčku. Hej, dobře, ne? A ty jsi takový, Pavle, že se furt díváš z okna, co tam furt sleduješ, jako když někdo přijede, nebo ty sousedí přijedou, bo. Co z nich máš, vole? Nic. Hovno, vole. Buď rád, že se vypadnou, vole. Já se mi líbí ta Jo, sousedka. jo, až vypadnou, ale až vypadnou, tak pak jim ukáží takhle nashledanou. Papa. Jo, Asi tak. debilům. Ach jo, se bude loučit. Nemůžou zakazovat ti návštěvu, to je něco jiného v 10 hodin. Jo, a ne nějaký kreteni, že tam dělají oni sami bordel, zvou tam, tak si tam nemůžeš je to jejich barák, není. A za druhé si můžeš vést koho chceš, ne v 10 hodin večer, to je jako to je něco jiného. Jo, to chápu. Ale odpoledne ti můžou políbit prdel. Ty bydlíš s mamkou, jo? Bydlím sám. To říkáš s mamkou, nebo? Bydlím sám. Ne, on nebydlí, on bydlí s mamkou. Já bydlím sám. On bydlí sám, ale někdy jde k mamce, tak to je normální, ne? Aby se to občas umělo, ach jo, ještě. Občas se s ním, aby se to umělo trošku uklidnilo, tak občas se k mamce na na víkend a tak. Tak mamince, tak jde za mamkou, tak ti pomáhá. Jo. Ne, jí pomáhá, umývají, televizují, umývá, nádoby, utírají, všechno, no tak. Že? Ještě taky někdy skáče z balkonu. A občas ještě chodím za balák. To si brácha, to jsem neměná. Když něco potřebuju, tak taky za ní. Skáče z balkonu. Pak můžeš skákat, tak píšu spodně. Nebo se. Oslavenec. Zítra. Zítra v 17 hodin na rádu Free živě. Zítra ve 12. Ne, 17. Zítra v 17, já vím. Jo. Ach jo, nám tam bude zpívat. Ach jo. Ty máš toho Micha Davida, že? Jak viní. Tak se rozhodnete, jako chcete. Nám tam zpívat, ach jo, bože můj. Kvíní. Ach jo, bože. Už tady dělá DJ, je? Hele, stáhni to ty. Ne, tak tam pustíme. Ach jo. To byla taneční. A proč to nestáhneš, jo? Queenie. Nebo jakou chceš ty? Madonu. Zasereš, co? Jsi sprdl, že? No. Jak Luky. Aby ses neposeral u toho sraní, jo. Písničku, jako? Ale já vím, kdo se z vás první posere, tak to bude Pavel. Že, Pavle? Že se posereš ty první. Ty říkal, že nesmíš mléčené výrobky, je to pravda? Pro tebe. Tento tam dá. Já to tam dám do mobilu. Ty nesmíš, ne, mléčené. Co Výrobky, se z toho posereš, Já ne? nemůžu, no. No, Nemůžeš poslouchat. Protože no nesmí, já nesmím to, protože mám tu, ne salmonelózu, ale ten laktózu mám. On má laktózu, protože... Co jí bolí, vole. On nemůže pouštět. Co nemůže? Písničku. Jo. Písničku můžu pouštět. Já jsem teďka něco tam. Tohle se nemůžu pouštět rádio, protože má laktózu. Já jsem si písničky můžu pouštět, písničky jo. No a 17 hodin. Free rádio, retro party. A když jde na, a když jde na záchod, tak když ten záchod usadí a už to nepustí, záchodovky, že? Pohodička nehal, to má. Nemůže to pouštět. Proč? Má laktózu a salmonelu. To můžu pouštět a srandiáš. Srandiáš. Ach jo, mu to nedovolil, já bych to pouštěl, no to jo, prezident taky. Ale já nechápu,
Co ty Lukáši, kdy na tom záchodu, když jde kdo chce na záchod, třeba seš tam 2 hodiny, 3 hodiny, co tam děláš, jo? Já si tam zpívám blues, a co jiného tam dělám. Blues, jo. Tam dělám. A ten to... Si tam vykládám do zrcadla. Neucpal se někdy záchod? Tady ten jo. Neumývá se ruce, si neumývá, protože je to plas. A mě jsem nakoupil midílku. Já vím, jo. Už tam je. Tak jo, zatím se mějte, čau, pozdravte. Jo, pobavili. Zdar. Ach jo, se loučí. Ach jo, a trublík.